taking us. Fly without boarding pass. Ha, jsem na něm zapnutý. Hej, krak. Úplně normálně, Jirko. The fuck? Jak jsem na to kliknul? Tak vole. Vole, jsi viděl, že jsem na to klikal. Fuck my life, ty vole, co to je? Okay, no. Dělej raketo. Pojď zpátky a naser. Pojď back. Jsem na to klikal. Až 5 minut. To je na chuj. Piče. Čekáme do toho raketáka. Máme 5 minut, počkáme. Ahojte! Pičo, cože? Ten má taky tolik odberatelů, to si děláš kozy. Tak to jo.
pičo. Nemá kdo táhat. Čekáme na raketa. Jo, on je tady. Ale je raketa. Ještě minuta a půl. Hej, Jarcho, nechceš mi to nasdílet, ty vole. Nasdílej mi to někam. Mě to nebaví. Ty vole, se děláš prdel. Piro, nazdar kurvy. Nebo kurva. Čágo piro. Jak jde život? Jak se máš? Tyve, dělej. 7, 6. Kurva. Tak nazdar, kurva. Dobře, a ty? Já se mám dobře, až na to, že mě kurevsky bolej záda. Tak, zítra jdu za fyzioterapeutkou. Až jsem zdravý, co mi řekne, no. Tak musím ještě do práce, musím přežít ty 12 hodin v práci a uvidíme, jak to bude. Už se těším k tý fyzioterapeutce, ty vole, protože ty záda, to je hrozný, ty vole. Co je? Exotic masáž, ne? Aha, počkej. Pičo. Jo, cashby, exotic masáž. Dělej, kurva. Tak ho jim v ní. A tady nemám kapu Prajda, co si ho nepřidával. Jele, i mně ho. Nebo jo? Ne, nemám ho tady. To fakt, proč to tady nemám? OK. I'm gonna go jungle.
Zkusím po dlouhý době váhy. Jestli tady na ní mám ještě masterky, jo, mám. Change? Ne. Tam kenča můžu. Čágo Exi, jak je? Koukal jsem dneska na tvoje hry, když jsi hrál. Jsi hrál Vejnu a pak jsi hrál Víčku. Tak jsem tě spektil. No za tu Vejnu 4.8 nebo 4.9 nebo kolik jsi to měl. Už to nehraj. A Dubai, to nevím kolik jsi dohrál. Ale koukal jsem až do konce. A nevím, jak jsi to dohrál. Nicméně ukážu ti, jak se Vaj má hrát. To je proč tady nemám to puštěný, ty puštění. Ty reklamy, ty vole. What the fuck? Já šmutný. Mamka mi přinesla staré dobré žvíkačky Pedro z dětství. Pedro. Ty vole, to jo, Pedro, ty vole. To už nikdo ani nezná pomalu. Kdyby jsi to ukázal, ty vole, nějakýmu kidovi, ty vole, tak ti řekne, co to je za hnus. Přitom to byly dobrý žvíky. Takže jsi tady. Asi ne. Jo, ježiš.
No, co byste chtěli vědět, lidi? Budu si kupovat asi novou zrcadlovku. Která je kurevsky drahá. Protože bych chtěl pak dělat ještě asi nějaký videa. Už bych s tím mohl začít. A chtěl bych tu zrcadlovku. Jsou tak výborné. To věřím. Odpovíš. A čo je tohle vybírám, když stejně zabanuješ Bromo? Asi nechce, aby to hrál prostě. Víš, že jsi noob? Jo, oni. Tak to. Zmrzit. Ověřeno. Tohle písnička se mi líbí. Jsem se asi vypnul tady chat, ty vole. Se bych si mohl rozsvítit, co? OK, hej, kdo mi nasdílíte tohle video? Mně se to nechce sdílet. Čo mě bolej ty záda, ty vole, to je hrozný. Yeah.
To přejdem. Dáme tak dvouhodinový stream, nebo uvidíme. Tyve, mě by zajímalo, proč tady není ta píčovina na ty reklamy. Už mi to z toho zmizelo. Dej si na záda polštář nebo si kup židle X-ray. Jo. X-ray. Co se? Nebo jak se to nevím. Jo, ty myslíš DX-ray, se. Dobrý, nemám 10 tisíc. Na židli. Teď chci hlavně tu zrcadlovku. To je pro mě prioritní. Jarvana jsem mohl vzít, tyba. A to nevadí. A co s tou hudbou, tyba, že to nehraje? Oni posunuli ten spam toho kraba prostě. What? Děláš si kozy? GG report dead noob. Vážně. Tak nemáš řešit sluchátka, ne? Hej, lidi, nasdílejte mi to někdo. Co zase budu sdílet, ty vole, na stejné stránky. Ježiš, ty zase chcípneš. Oh, what? Pane bože. Dead noob. Nejdou mi sluchátka. Gragas. Stíhám to. Kurva, tak to nestíhám. Do piče, ty vole. Kurva. To tady bude busera s třetím levelem, ty vole, fakt. Fuck off. What? Co jsem dělá? Sranej gragy. Vem si pro redko. Ale jak to pero? Hraješ Robocrafty, já jsem ještě na to. Ježíš Maria. Vím, že nechcípne. Ty jsi govno, vole.
Holku přidali novou postavu, ale teď nevím, jak se jmenuje. A je to drak. A je to Aurelion Son. Sol, kurva, ne Son, ale Sol. And... A co? Jo, hraju, teď jsem nějaký... jo, hraju, dal jsem si nějaký premium kód do Robocraftu. Měl jsem 29 a hned jsem měl level. Cože? To je to na levely? Takže cheaty, jo. Botu. Bože. To je ještě na šestku a ne. Ne, už jo. Jelej. To si děláš kozy, ne? Že spíše mám, ty jo. Ty vole, proč nepočkáš na mě? Zbytečně ty vole ti pinguju, tak asi ty vole... Proč nečekáš, když pinguju, že jdu?
Tak běž, ty kreténe. Idiot. Ach jo. Hala, vole. Zasí nedá. Zasí nedá, normálně. Idiot. Vše myslel. Nemám ultu vůbec. Ty vole, pojď tady! Tak víš co, ty vole, já tě píchám do prdele, ty vole, vážně. Kurva. No a dostane heal, ty vole. Zase chcípne, ty vole. Tak ne. To neměl manu, ne, ty vole. Míša Uhlík. Nazdar, Míšo. Tebe jsem to ještě neviděl. Jak je?
Míšo, komunikuješ s náma? Jak je, kámo? Napiš něco, nebuď mrtvej. Kurňa. Chytám křeče do ruky, tyvo. Co to je? What? Asi jsem Negragas. Hej. Tyjo, on má level 11. On má level 11! Aha. OK. Bitch, it's Anivia. Tak Míša už nám šel pryč. To je smutný. Tak dík no za help. Díky Ezi. Díky Ezi. GG. Pěkně jsi to zahrál. Krásně. Děkuju. Je tady ještě někdo vůbec v tom chatu? Ult, dělej! Ultni! Dělej! Kreten postižený. Retard. To jo vole, já ti skončí. Nemůžeš jít. Ne, kapa. Bez sucha tak nehraju. Si dojdi. Kaufu. Pro nový.
Pičo, kde jsem zas? Bože můj. Kurva. Pengragas je hnusnej buzerant. I am a fuck biatch. Co? Co to je? I am a fuck biatch. Je jako bitch, jako... To si jáš kozy. What? God damn. Hej, debile! Ty vole, vidíš to? To je takový... Ach jo, ty vole. On nepotřebuje armor, vole, na co? On je fucking goddamn bitch. Co si z toho omrdám normálně, vole. Počkej. Vole, ty prostě nemůžeš počkat, ty vole. Ty prostě nemůžeš. Do píči. Ježíš Maria, ty vole, já se s tebe fakt zechčiju, ty vole. Vidíš, že tam jdu, ty vole, pinguju ti, to už je po několikáty, ty vole, já se na to vychčiju, ty vole, mám ultu, mám všechno, ty vole, ty taky máš ultu, tak do píči, počkej, ne. Když je ve vzduchu, tak neudělá nic.
asi nehodí ultu, že jo, když já mu dám ultu, tak on si nehodí ten jeho ultu a mezi tím mu dáš ty ultu a už je v píči, že jo. Ty vole, to je hrozný. Ty drž píču, kreténe. Jdu, pojď, pojď mi helpnout. A to mrdám, ty vole. A nevím, vole. Ty vole, my to úplně totálně kundíme, ty vole, ale jako neskutečně. Co hra? Jdi do prdele, vole. Třeba, co tam děláš s tou Anivý sám? Ach jo. Ty kdybys na tom medu hlavně na mě čekal, ty vole, tak je to o něčem jiným, ty vole, ale ty si prostě vždycky musel prostě do nich jít, ty vole. Já jsem ti pokaždý prostě pingoval, že jdu na ten pochcanej mid, ale ty si prostě musel, ty vole, jít sám, vole, solo. Když jsem tam došel, vole, tak už byl tuhej. Teď, vole. Tady bychom mohli jít, ne? Pozdě. Myslíš? Ale že tady stejně nemají vardu. Ty vole, už jsem normálně myslel, ty vole. Já jsem neměl smite, vole, takže. Pecka.
14-9, tyhle, to si děláš kazy. Wow. Drak. Nelej buzeranta. To si jáš kozy, ty vole. Oni jsou prostě všude, jsou jak pochcený štěnice, ty vole. Do piči, vole, jsem kurva pomalej, do pič, co má za boty, ty vole, jako. Co ty děláš, ty svině? Jsem zpět, lol, ten je it bot fakt funguje. Jaký it bot? Jaký bot? Tam, vole, tuž nějaký doucha, vole. Piče, jaký vůbec nic neubírá, ty vole, to je hrozný. On bys čekal. Je tu bot. Vůbec nic nevím o nějakém botu. Ani jak to funguje. Kde co je, kde jsi to našel? Já jsem nic o nějakém botu vůbec ne to. Nečet. Bože.
Ty vole, to je hrozný. Mají útočit na nás ty buzeranti. OK, hele. Čumte ty vole, že to jde prostě. Tak to nejde, no. A ten Malfoy to je úplně... Report. Stane report. Feeding AFK. To bys mohl, no. Kurva, dneska jsem byl... Dneska jsem byl cvičit ruce, tyho, a nemůžu tohle dát ruce, tyho. Ou, já jsem tady support. No, jdu s nějakým buzerantem. Musím si dát tam poštář a zálevo. Se zpěl mám čokoládu. Ty vole, necpí se, už tlustej.
to bydlíš sám nebo s rodinou? Ještě zatím... Ještě zatím s rodičem. Zatím s rodičema scháním si bydlení. Ale zatím tady nic moc není, takže až bude, tak až něco najdu, tak se budu stěhovat. Ale zatím ještě s rodičema. Hraje se tady. No, a jak už jsem říkal, uvažuji nad tím, že si koupím tu zrcadlovku a budu dělat taky nějaký videa. Zatím teda nevím jaký. Nebo mám takový jako... Vím, na co bych se chtěl zaměřit. Jako druhý bude určitě hraní. Ty kráso. Tady teď upravuju své první videa, ty vole. Když jsem tam házel normálně. Vole, taky. Když jsem tam házel normálně písničky. Úplně na pohodu. Když jsem nevěděl, že se to nesmí. Kvůli copyrightu. Já taky cvičím na dělocvíku. Hej, ty vole, ty seš vůbec to? Jsi mi neodepsal to, co hraješ za post. Leštíček, opaček, nebo co to hraješ? Podavač pití. Tak, to jsem se skoro zrefil. Talon of Jungle, aha. Je takový pěkný skin. Michal, o kolik si zubnul?
co? Jo. Jo, Galaxy Zub, no. Tím podáváním toho vidí. Co děláš, svině? Pojď, už se mi to nabije. Kurva. Pojď nabít to. Goddamn. GG, report top. Skelet noob. A ono, rally ignite, se podívej, vole. Kolik má ještě zbylo hápek? Co dělá? Fucking bitch. Don't touch me. No proč všude tady házej vardy? Co děláš? Tak seš ty vole. Aha, dobrý. Co děláš? Tak mi helpni, ale víš co? Hej. Proč se nehodíš heal? Nebo nemáš? Máš heal. Kokodák. Bitches, bitches. Nemůžem po ní, má přijde vejná a rozjebe tě. Fucking bitch, dělej. Come on. Report me. Jdu zase vytěžit nad Agarem. Vítězit. Tak jo. Tohle to jde. Mně ne. Ty vole, já jsem mě trefil. To je hrozný. I'm so fucking noob. That's so sexy. Skoro. Ty jo, masky na yellow, jo. Ty hady. To si děláš kurva prdel, ne? Ty vole.
Vážně, ty vole, já už... Fuck my life, ty vole. Bože můj, ty vole, co to bylo? Čekaj, vole. Ach jo, ty vole. Dělej! Už jsem myslel. That's so sexy. Fuck you. OK. Tahám vás. Čau, můžu si zahrát s tebou? Jo, proč ne? Jsi za divizí U. Abychom věděli, koho dalšího budu muset tahat. Hej, zap to. Bender LP 6 videí 29 odběratelů. Můžeš si zahrát, pokud mi dáš odběr. Ne, dělám si prdel, ale odběr mi dá můžeš. Level 30 bronz. Ale bronz co? Bronz 5, bronz 1. A co hraješ? GTA 5 loko, who's your daddy? Tyba, who's your daddy, to by si mohl zahrát. Je to free to play aspoň. Ne, myslel jsem jako co hraješ jako za post v loku. Já jsem taky bronz a hraju. Ty jsi bronz? Já jsem ani nekoukal, co jsi. Fucking bronz report.
Já nevím, já jsem se nedíval do schránky. Pak asi nepřišlo. God damn, svině. Jo, já hraju za Varusa a Fize. Hej, dáš pís objekt, chci udělat speciál za 30 subs. Ty jsi horší, jen budem se kradit. Hovno, vole, nejsem horší než Brons. Já jsem smurf. Nech mi to, nech mi to. Ať se vysemením. The fuck. To si děláš boom. Tak vole si poli prdel. Tak já tady se neodsemením, ty vole. What? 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 That locker. That fucking locker. Kuba Videos, jsi sráč. Vítej. Kuba Videos, jsi sráč. Proč jsem sráč? Povídej. Rád se něco novýho dovím. Boty. Ty ho dělej, ale. Tak ty vole, vám přišel, takže jsem se rád, že začal do prdele. Tak vole, si vyhul, no. Bože. Co mám s tebou dělat? A jinak ti hodím odběr Blendre. Když mě taky hodíš. Jak na... Semena, kámo. Boom. Píče, ty vole. Do piče. Kubo, a ty jsi zasranej Minecrafták, běž hrát Minecraft a hoň si ho zahal. Lol. True story, bro. Get wrecked.
stejně šel pryč. Asi přišel jenom si vylít svoje srdíčko. Stáno, já jdu, tak čus. OK, pro. Tak se zatím měj. A díky, že jsi tu byl. Hej, buď to, kurva. Ty vole, ty než hodíš tou prackou. Ty vole, tak ty jsi taky... paznek, ty vole, vážně. Can you use your fucking ulti earlier? Kill and you die. Sustain it. Proč si sem portil, Jercho? Ty král, no ty vole, mě z toho normálně vohčil, ty vole. Já si prostě netrefím, ty vole, jak mu zpomalili to kvéčko, tak ty vole, to je hrozný. Do prdele. Dobrý, no. Ty vole. Ne, prostě já netrefím ani hovno. Dude, have you heard this? How about this one? How about this one? Ne. Now here's something I think you're gonna love. Ty vole, co jo? And you'll never run out of new music. Just search for any of your friends by name, then go to their profile and hit follow. You can browse their playlist or see what their activity feed. Proč tu nějaký doucha, vole, vážně. Just like on desktop. Just fire up the free Spotify app to get started. Hey, do prdele.
Ty vole, co je? To si děláš piču. To si vážně děláš kozy. Fucking tryhard, tohle. Report. No to je jak vajna hraje, ty vole, tak to pak jo. Může mít to draka. Pardon. What the fuck? Tak nic. Pečo, teď to mělo směr, ale nedošák jsem na ní. No. No. A netrefil ani hovno, vole. To si děláš píču, ne, ty vole. Ježíš, já už hrát nebudu, ty vole. Cípla. Hey, goddamn bitch. Frozen Heart. So. Já, ty krávo. Ty jo, utíkaj, utíkaj. Oh. Utíkaj. Bože, proč neutíkáš, ty vole, to je hrozný. Oh.
zase ty vole, já tam přijdu a on chcípne. Co chtějí ty vlci skurvený? Proč jí neslovnul? Jsem grebnul, ty vole, takého buzechcanta, vole. Ježíši Maria, ty vole. Z tu poseru. Neumřeš, ne? Kolik? 30. Dobré. Ale Rambo. Rambo in the action. A zase vole, přijdu pozdě. Dělej. Dělej, tak mi helpni. Tak ne, no. Hej, já vám měl ulti a nepoužil jí, ty vole. To je buď zhrant. Ten Lucian měl ultimátku a nepoužil jí, ty vole. Vážně, ty vole. Piče. Se musím tahat, vole.
Report. Použij ulti. What? Je bacha. Ty vole, co zas je? Segra zej doma? Tak co chce máma? To mě štígo. Ty vole. A jak měl ulti? Proč si na něj nehodil ultu? Ježiš, ty vole, ty. Myslím, že ten knock je strašně krátký. Líbí. Ty vole, zase. Dead fucking noob. Tyhle, vážně mi to sloulo. Hej, šite. Ty vole. Dead Jericho. Jsi kozy,
Ježi kozy. Pojď. Co je? Běhej. Hej, jsem tu zas. Už jsem tu zas. Někoho mi to připomnělo. No, mohu dát další s váma, to nevím. To hraješ. Dead goddamn blitz. Skoro solo baron. Vše i supportov. OK. Vidíme, co se dá dělat. Já tam nejsem. God damn. No. Tak nic. Where do you play music? Míšu. Jo, no. Hej, tenhle dostane za Leaving.
Just fire up the free Spotify app to get started. Už se ví, chce to jít. Okej. Okay. Okej, okay, tak máme jedno volné místo, takže co? Kdo? Kde? Jak? Poslední hra. Já, okej. Okay. Jo, hej, ty vlastně nemůžeš s náma hrát. Protože raketák je gold. Takže bys musel být silver, aby si s náma mohl hrát. No. Neříkej jsi ne. Vůbec jsem tě nerozuměl. Koukáš jen kvůli, jo, kvůli MLG case, case ne, jak MLG case? Tak nic. Je tam někdo gold? Však jsem říkal Exi, že tady máme bas raketa, že ho máme gold, takže to nejde. Aby si s náma hrál. Asi nechci Gary. A komu jsem sliboval ten odběr? Zapodívám si tam Blender, nebo jak se jmenuje, jsem dával ten odběr. Že jemu jsem to sliboval. Když mě taky hodí. Já už nevím, ty vole, kde to je, ty vole. No, odběr. No, tak vám ho nedal. Fak nevadí. Thank you.
Pojď. Je až prděl, ne, ty vole. Je až prděl. Ty vole. Nemůžeš to kudu psát po jedno. Třeba o písmenku. Ty vole, dělej. A jak je to? Já nemůžu pustit. Rcho už nejde, OK. Kde to nehází, kurva, na to. Aha, tak kvůli tomu nubovi. Report. Tady to má bublí. Alt F 4. Huh.
Ho ho, Judy. Judy is online. Look at the... Musím počkat 3 minuty, než se můžu připojit, aha. Dobré 3 minuty. Ok, já si to mezi těma aspoň nazdílím, tyhle, když mi to nikdo nezdílí. Hej, napíšu k tomu úplně krásný popisek. Kdo chce potát. Kurva, piš to ale. Třeba na to člověka. Hej, tak máte někdo doma zrcadlovku nebo nějaký lepší foťák? Sekund. OK. Tak jsme ready, prej. Já chci potahat. Jo, rádi bychom, ale... Tak se dostaň z bronzu. Pak si můžeme zahrát. Buzz Rocket support. Nechci do džungle. Co chceš? Se
Sabarta neumíš. Akorát bys feedil. Domu mástra. Tak ty vole, když budem changeovat, tak ti musím něco vzít, vole. Jo. Start, tyvo, já bych nedával to kombíčko, tyvo. Bych tak strašně rád zahrál toho barda, tyvo, ale prostě... Prostě bard je bard, tyvo. Jsou zahrákené na support. Já asi Kenena. Kenen nebo Lux. Nebo Lulu. A to mám aspoň skin. Nejdalý Bunu. Zahrám po dlouhé době trashe. Tyhle, mě nikdo neodpovídá v tom chatu. Máte někdo doma zrcadlovku nebo nějaký foťák dobrý, lepší? Třebu poradit. No, konečně aspoň někdo, tyhle. Ne. Nima.
Hej, a vůbec, ty vole. Raketo. Já od tebe nemám odběr. Ty vole, já tě tady tahám celou dobu. A ty mi ani nehodíš odběr? Tak to jsi posral. A dělej, vole. Hodíš tam odběr, dělej. No ty vole, on si vzal barda, ty vole, no tak. Fuck my life, ty vole, vážně. Dělej, chybí mi dva odběry do 50, ty vole. Už budu skoro, vole, skoro gogo. Nebyl PewDiePie. Piče, má asi 50 milionů odběratelů, ty vole. Vydělává 12 milionů ročně. To jde, ne? Co kdo? Ty vole. Ty, od tebe nemám odběr, dělej. Hoď mi ho dám, ať jsem šťastný. Chybí mi dva do padesátky. A jak říkají všichni, za 50 odběrů bude super čupr. To video za 50 odběratelů. Joule. Založím si, vole, 2 miliony účtů a budu mít 2 miliony odběratelů, vole. Máš 43 miliony a vydělávám mnohem víc než 12 milionů ročně. A tak nevím, dneska jsem si četl ten článek, tak já nevím. Třeba už vydělává víc, no. Jaké posloucháš playlist? Poslouchám playlist z toho, z... kurva, ze Spotify. Tam mám NCS. NCS. Sam, nemám, ty vole, nemám u tebe prostě odběr. Já jsem ho tam nenašel, teď jsem na to koukal. To NCS používám, protože jinak u mě zase, ty vole, pochcaný YouTube, akorát. Mě zase posílali maily, že používám zase copyrighty. Tak já ho zruším. Nebudeš ho rušit, ty mě tam hodíš právě. No prostě nemám tě tady, že jo. Ani dávno. No. Hej, cože, teď jich tam mám 50. Pičo. Před týdnem, před dvěma dny. Ty jak to, že najednou jich je pade. Já mám sub, vole. Co? Chceš screen? Chci, protože tě tam nevidím. Vy 1200, to je sráč. No kapy. No kapa. A nebudeš rušit, právě že tam hodíš ty vole dalších 100 odběrů prostě. Co děláš, vole? Trevo. Já jsem si nevzal toho barga, tyhle.
Tak seš buzerant, nemoc mě zanechá. Cce. Ty vole, můžeš se přestat nechávat hitovat. Co mám, mám taky ten Thunderlorda. To je hezky. Nemusíš, on pojede kámoš, tak mě veme ráno. Dělej. Tak nic. Stole it, fucker. To si děláš, hey fucking ass. Ty vole, bereš, když to hodím takhle, tak to nefunguje. Jsem to dával proti pátky. Tak proč to nefachalo? Je divný. Kdo pak to tady je? What the fuck? Malina is back. Co ty tady? Jsi zavídala mezi nás taky. Samozřejmě tě zdravím. To vidím právě. Že Malina is here. Ale ten S bude psát něco inteligentního. Ne. Tak ne. Oh god. Oh god. Oh god. Dělej. Trash is goddamn good trash. Hej. Buzerante. Hej. Are you fucking blind retard? Is I am speaking to you. Stane, už mám 31 subs. Říkám.
že za chvíli budeš mít víc než já. Ha, já už jich mám 50. Aha, tak už zase jenom 49. Tak nic. Tak už jsem zase smutný. A 40. jsem já. Jak 40. 50. vole, říkám 50, ne 40. Pade. Takže mi to tam koukej vrátit. Vidíš, jak jsem úspěšný, říkám, za chvíli ze mě bude PewDiePie. Fuck. Fuck. Umí tu vole, hej, pojď. Ty buzerante. Ty vole, mě už to nebaví normálně kupovat ty pinky skurvený, ty vole, vážně. Ti do píči, vole. Kriple. Že to furt má kupovat, vole. To si děláš ale kundu, ne ty vole, jak to, že on má žestu. Protože on má šestku už, ty vole, a já mám hovno. Hele, dref to. Bys trefil toho miniona, vole. Fuck my life. Ne, 40. vole, já jsem... Těch 40, jo, aha, jsem těch 40 subů, tak to jo. A natáčíš. A co mám natáčet asi tak? Budu, říkal jsem, že chci si koupit nějakou dobrou zrcadlovku, kterou budu natáčet. Takže jsem se tady ptal, jestli někdo má doma zrcadlovku nebo nějakou lepší kameru. Říkám se tady na tu pinku zase do piče. Vlogy z Foxconu. Tam nemůže natáčet, vole, to je zakázané. Jinak třeba jo, viď? A třeba by mi to dovolilo, viď? Co bych tam o tom jako natáčel, ty vole. Třeba jako dneska sedím v kanclu. Další den dneska sedím v kanclu. Ty vole, já mám, až teď mám šestku, ty vole, a on už má co? Škody. Taška má šestku. Tak ten bazerant musí investovat víc. Co ten jasuo na tom topu? Co vole, neumíš psát? Já natáčím. Co neumí psát. Já teď nevím, jestli to bylo na mě nebo na něj. Jinak to je ten, co se mnou teď hraje. Za toho slepýho mícha.
I'm goddamn good. No. Počkej, co no? Já jsem se ptal na dvě otázky a ty mi odpovíš no, ty vole, tak co si z toho jako mám vzít? O, díky. O. To jako really. Ach jo. Tu já mám 4-2, jo. Aha. Okej. Okay. Že on mě tahá, nebo já spíš já jeho, no. Oh, god damn. Oh man. God damn, oh man. Tak nic. Aspoň jsem to zkusil. A vzpomínám, že si to musím přehodit. What? Majo, kde máš Sisi, kde máš ostatní? To je hrozný. Už se zase nikdo nedívá. Good, oni dali draka. GG report dead noob. Nechal jim draka. Se jim nedívej, že se nedívej. To skillím. Že tady tahám a ty brečí se podívej, mám 4-2, ty vole, že mám vši skoro než ty. Skoro. 4-2-4. Máš 5-1-3, pff, jenom jen bo jeden kill. Hej, bacha. Ty vole, ten Yasuo na tom topu. To je hnus. Report. A 3-3, jo. Já jdu nemusím zabít, já. Jsem po něm šahal, vole. To je sráč. Ty svíňa. Thank you.
Nechceš ho. Tak si víš co. No, tak ne. What? Man. Hej, tady. Ty vole. Tak si vole naser, ne? Pojď. Pojď. Pojď tady. Tohle. Tak nic. Zpátky šulini. Ty jsi zase někde byla. Ups. Zabiješ ho nebo co ty vole? Je lepší banán. Co? Jaký banán? Feels bad man, fuj. Co? Vlastně nějaký hovno. Fuckers. Ty vole. Mohl by ten Yasuo začít něco dělat? Jako třeba začít hrát? Já zase chcípne, ty vole. Hej, ty vole, já tě nechápu, ty vole, tak asi, když tady vidíš, ty vole, že tadyhle, ty vole. Spotify on your mobile, you can take your tunes anywhere. You'll find all your playlists,
favorite artists and save tracks, just like on desktop. Just fire up the free Spotify app to get started. To je ten Azir, to je taky ty vole číslo. 05 ty vole. Wow. Ty vole. Fuck my life. Bacha na tu vešku tady. What the fuck? Už to rozseknem, ne? Ty vole. Azer 05, ty vole. Ach jo. Grupnem nebo ty vole, to jsou všichni. Hej, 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 ringa, ringa. Ringa, ringa. Kurva. Tak nic. Pojď s tím Lisenem. Já nejsem starý, který drží diety, dostává potaháno louku. To ne no. Až na to, že taháme na tebe, tak... Tak. Netěším se na tu malpejtovou ultu, ty vole. Kde máme zase ty vole toho Yasua, vole? Všichni na midu a Yasuo, ty vole. Si jde vyhonit na top. Celý challenge. Oh. Jako vole, kdybych to neříkal, vole. Fuck you, vole, vážně. Vyser se s tím. Jasuje. Jdeš na top a... cest. Číš. Dáme.
choď rovnou, ne top. Proč? Proč, vole, protože už jsme dávno mohli ty vole mít, proto. Drak v piči, vole, tři draci, vole. Mě poseru, vole, jsem tam celou vole. No tak si tam zůstaň, vole, tam chcípni třeba, vole. Vážně. Těžký kosti, ty vole, jo. Těžký kosti mají, všichni mají výmluvy, ty vole, těžký kosti, ty vole. To je úplně nejlepší výmluva na světě, ty vole, těžký kosti. Až na to, že prostě člověk nemá těžký kosti, všichni lidi mají stejné kosti. Nikdo nemá těžký kosti. Ty vole, co to teď udělal, ty vole? Ach jo. Do píči, ty vole, tam ještě už mě mrdá, ty vole, vážně. Nechceš mít help note? Nechceš, tak si chcípni no, ty vole, tak jdi do píči, vole, no. Jako ty vole, sorry, ale ty vole, do píči tak aspoň můžeš zabít toho skurvenýho debilního, ty vole, píčusáka obrovskýho, ne, kurva. Stojíš jak píča a dáváš si blůčko, ty vole. Ani ho nedáš, ty vole. Ty vole, to píchám, ty vole, vážně. Proč hraje toho Yasua, ty vole, to mi řekni, vole, proč ten skurvený Azir... Azir. Fuck you. Start play. Nope. Ty to tady zas děláš, vole. Vole, já se z něj pochčiju, fakt vážně, ty vole. Ten Yasuo, ty vole, jako sorry, ale... Jako ty vole... Yasuo nikdy, ty vole, jdi do prdele, vole, fakt vážně, jdi do řití, vole. Jsem nasranej, fakt. Přijde si pro podpis. Nemůže si přijít pro podpis. Nejzdám poslední hru asi, ty vole.
Kde máš toho? Kámoše, vole. On šel AFK. Přijedeš někdy někam? Jsem taková slavná hvězda, že bych někam měl jezdit nebo co? Jsem dneska je kule. Jak mohu vzít randla? Ke mně přijdeč. Takhle dostal 140 korun přepočtu. Já to mám všel to kus Anglie za 50 liber. No to by to šlo, ty vole, to jo. Počkej, až jednou budu slavnej, vole. Kolik máš LP? Koukej mi, vole, dát zpátky to suba, vole. Teď mám 49, ty svíňa. Tebe tam furt nemám prostě. Nemáš, tak mi pošli screen. Pošle mi screen, že tam máš suba.
neznáš to Lexi. A kde Alexa? Neznám žádný Lexi, ty vole, jak bych asi měl znát nějakého Lexi. Neznám žádný Lexi. No, já prostě stejně tady nevidím, ty vole. Nope. Nevidím, že tam. Nemáš. Prostě tě tam nevidím. Mali by třeba se poštěstit. A co tam budeš mít? Fotbal. Zkoušky do Prahy. Já tě nevemu. A furt se mi do prdele neřek, co hraješ za pozici, ty vole. Ty seš vážně noob, ty vole. Už se tě na to ptám po pátý. A nemyslím v lolku. Ne, prostě není. Tak ho odeber a zase ho tam hoď. Ještě ti nevěřím jinak. Střední zálohu vzhledem k tomu, že nám teď furt chyběl stoper, tak jsem hrál před stopera. Oh, GG noob, report. Já chtěl bych. Ale ne, já fandím lidem. No, hele, se přihlásil k odběru. Vašek Taube? Jo, se přihlásil vašeho kanálu. OK, díky. No, a ten odběr tam je až teď asi. Tak pak mají lajka, nevím. Prostě jich mám furt 49. To je divný. Jo, abych to dopověděl jinak, já fandím lidem, kteří jsou v něčem dobrý. Takže když tě vemou, tak super. Přeji hodně úspěchů. Budu tam pořádně makat. Teď mi pak taky můžeš ty vole dát podpis na prdel. Já pak s tebou udělám video, jakože seš prostě hráč Sparty, chápeš? Dělám si reklamu. Řeknu, chápete ty vole, jako znám hráče ze Sparty, takže prostě teď mě musíte ty vole odebírat, takže prostě jinak to nejde. Já jsem zase dobrý v lolku, no, tě musím tahat. Takže zase ty fandíš mě, no, tak jako víš, jak je to vzájemný. Přes poštu pro tebe, hej, ta už končí. Pošta pro tebe už končí, jo. To tady já za svině. Blízí z hír.
Ne, fuj, už jsem myslel, tyvo. Je to smajdnou. Se nevidí, já ji koupím a obnovím. Koupím a obnovím. Tak jo. To bude hodnej. Tak si mi pak vyhledej, řekni, že takový ten slavný youtuber. Prostě the best bofofo, prostě chápeš. Now here's something I think you're gonna love. Are you friends with the music fanatic? Follow them on Spotify and you'll never run out of new music. Just search for any of your friends by name. Yeah. You can browse their playlist or see what they're playing in your activity feed. Tak ty vole, jste kreténi. Really? Kvůli tebe feedím. Proč kvůli mě? Ne feed, zase tě budu muset tahat, ty vole. Pane bože, ty vole, vážně. Pojď, já se odsemením. Kurva, mám štěstí, že nemám ten exhaust. Nepinguj mi. Já miluju Minecraft. Ty vole, normálně ten kokot má za den, ty vole, 6000 odběratelů. Já se z toho normálně pochčuju. To je hrozný, ty vole. A má tam, ty vole, 10 videí. Nepochopíš to prostě. What? Jaký Sparty? Kutnohorský Sparty asi ne. RTTPčka. Počkej, to není RT, ale League of Legends. To je to, co teď kompaříme. Takže jsme prostě the best. Dota je pro mají děcka. League of Legends, to je pecka. Lolko, to mám rád. Oh. Come on, bitch. Come on, baby. Lick my dick. Tu hraju taky nic neviděl. Jo, ale on jde na testy do pražský Sparty, ne tady do tý. Teď hraje za tuhle, za tu kutnohorskou, ale v létě jde na testy do pražský, ne do týhle. Ne, nevím. Nevím, co to je do RT tvoje. Ty krávo. Dobré. Tak to vypadá zase na easy win. Voli double kill, když ho ginkuju. Nemá probléma. Tak mi poš... Fluffy ho. Ne, nepošle ti nic. To pošle jenom mě, já to prodám. Tobě. Za 1000 subů.
rovno mě taháš, vole. Tahám já tebe, vole. Prohráváme, to je dobrý. Lolko, to mám rád. League of Legends, to je pecka. Jelej. God damn bitch. What? Pomož mu, ne. Ty jsi taková Wow. Plašatý slepý, ty vole. Plašatý a slepý, ty vole, prostě. Ale no tak, nějaký ticho tu. Tak ty vole, co chceš, když je tady ty vole, zudej dva lidi. Nezdílíš? Co mám dělat? Fuck. Kurva jedna, aspoň nemá flash. Okay, ale ještě do prdele. Ale do řeči. To je snad natrchlo, hej, běž to pryč. Tak prostě si nedaj říct, no. A tady toho pičusáka teprve napadlo supportnout. Tak jako. Super. Krásně si kopnul Voliho. Nemohl si kopnout nikoho jiného. Sex to mám. Ty vole, tohle mě prostě totálně sere. Já prostě na to kliknu a ono se to nechce zakliknout. Co? Máš to sdílet, aby tady bylo co nejvíc lidí, aby tady nebylo ticho. To co?
Aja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 j
Muhaha. Zase zpátky. Blíce tam nemají. A já mám... Pak blíž. Kurva. Ale jsi pomalej. Get wrecked, bitch. Teď jsem chceš jít, jo. Ty vole, ten top. Ten top, ty vole, wow. Oni si nás dávají ve čtyřech, ty vole. Myslím, že bychom jim to měli nechat. Já nemám totiž jaksi manu. Ok, jen back. Backni. Děláš si kozy. Dělej. Asi se dá dělat tu 30 day challenge zítra.
píčo. Už to vyhodem, když. Tyhle to ta Diana nedostává kurva žádnej damage, ty vole, to je hnus velebnosti. Brown bitches. Vart má, vole, co si myslíš, že mám, ty vole, milion vart? To už abychom to nehráli, ty vole, už. No, schytaj ty záda, ty vole. Ty vole, přestaň být kurva squishy. Ser se na to. Takhle chcípáme jak čuráci, ty vole. Oni jsou zase všude, ty vole, a my jsme nikde. Už se na ten, vole, už se na ten chat a hraje radši. Ale jenom si můžeš psát potom. To píči, ty jo. Dostan to, ty jo. Hello. Hey.
Ten top. Ty seš vart nula, vole. Když hraješ s tím, já svým ser na ten chat, ti říkám. Bram vám tady tahá hry, vole. Já chodím 10 km. Autobusem, ne? To je přirozený pohyb, takže je to k ničemu. A třeba DF, ty vole, tak tam jenom hopskáš. A bolej ti z toho akorát záda, vole. Pomožte tomu keríčku, ty vole. Protože jsi lehkej, vole, a nemáš 102 kilo. Běž se vyžrat na 102 kilo, aby si zaběhat. Uvidíme, co bude Jirka potom. Že jsem spal k můj vlas. Radši ne, dík. Tak vidíš. Kurva.
Helejte. Helejte. Já tam stůl ještě. Ty vole, tak jste... Co jste? Hej. Hezí. God damn. Kousek vedle, no. To nedá. Triple easy. Co tam byly kameny? To se vyplatí. Jsem či hodím ještě Vardu. By se rozhodli, že by chtěli jít Barona. No, my bydlíme v Kutné Hoře, takže furt vlastně šlapeme po kamenech. Jsme tu všetci. Koho budeme engageovat? Si Dianu, co? Prostě nope. Ten já si ho prostě chcípne vždycky jako první. Vysrali. Vítám ten Yasuo, neskákal a nechal mě jít prvního. Co Yasuo? Co myslíš? Mě a ještě toho tady to mořeplavce Nautilusa. Co bys nám k tomu řekl? Hej, mohli bychom jít na top tohle medvídka. Se zalek a šel do píče. Je prostě kameny. Bože, nechoď tam, prosím tě. Nechoď tam. Tu Dianu.
Prostě ty vole, hej, vyser se prostě na to, ty vole, proč tam chodíš, ty vole, prostě? Proč tam chodíš, kurva, první? Vysvětli mi to, já to totiž nechápu. Vážně, ty vole, vyser se na to, proč tam chodíš, tak mě tam kurva nějak jít, ne, nebo toho Nautiluse, ty vole. Oni půjdou do nás a na tebe se vyserou. Protože je engage, ale vymrdej se na nějaký engage, ty vole, ale pičulost, ty vole, ty prostě tam furt pokaždý jdeš jako první, ale pokaždý. Prostě já to nechápu, ty vole. Furt. Teď tady, ty vole, já jsem tank, ten Nautilus je tank jako kráva, ty vole, prostě proč nás to nenecháš potankovat? Ty tam prostě musíš jít jako první do pěti, ty vole, a... A to je jedno. Se nebudu rozčilovat, ty vole. To stejně prohraný, vole. No, stejně, protože stejně, vole, no tak. Prostě tam můžeš jít, ty vole, až oni půjdu do nás, no. Nevím, vole, už co mám ani kupovat, vole. Dostanem, ty vole, litr, jo. Ty vole, to jsou čorky, vole, zase na ní. Jdi do píči, vole, tak vardí. Demente, a nečum. Prosím tě, nechoď tam s tím Yasuem. Grabni mě, grabni mě. Pojď, pojď. OK. OK. A kde engagejš tanka? Kdy prostě používáš ultimátku na volibíra, ty vole. Dokdy bude stream, teď budu končit, protože už mě to mrzá. Ale ty jsi neudělal pozici. Ty jsi fokusoval, ty jsi prostě šel do volibíra. Jako ty vole, podívej se, volibír, ty vole, tank, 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 vole, samej armor, a ty vole, prostě... Skočíš na něj, no tak, no to ti k tomu mám říct. Protože když tam mě 2v1 voli a k a někdo u mě, a když já jsem tam byl u tebe,
Jak jsem bránil jenom tebe. Pojď blíž, ty buzerant, tady na tebe můžu skočit, ne? Vydržte. Všechno počnutý, ty vole. Do piči, ty vole, skurvený křeče. Můžeme to nechat. Nemůžeme se o to brát, ty vole. Ještě nejsme všichni. Ne, ne. Ty vole, vážně trefil mě, ty vole. No fuck, co náhra, ty vole. Tady žádný people není. Není malino, protože to nezdílíš. A reportnu toho Nautilusa. Protože to bude zasraný. Feeding. Nic, končím. Ježiš, vypni se. Tyhle už mi to taky nejde vypnout. The fuck? Read to, please. Klikám ty vole na křížek a read to prej ne. Že prej musím hrát další. Ale já nejpíchám. No nic. Tak já budu končit, zítra musím vstávat do práce.
Takže díky za hry. Zítra. Asi zítra. Takže čágo.